Demokracie pořád je pro mě diskuse. A i názory, které nejsou konformní s mainstreamem, by tam určitě měly zaznívat. Víte, my jsme, my jsme zvonili klíči v tom roce 89 za pluralitu názorů. A v dnešní době se bohužel setkáváte s tím, že pokud. Eh, jsou zde nějaké názory, které jsou nekonformní s mainstreamem, tak někteří lidé, zvláště mladí, protože nemají to srovnání, už jsou připraveni pouze jiný názor, nicméně legitimní, s kterým oni nesouhlasí, označit za fake news, s tím, že by vůbec neměl dostat místo ve veřejném prostoru. To je prostě něco, co jsme si nedokázali tehdy představit, že někdo bude znovu někoho vylučovat kvůli názoru, s kterým nesouhlasí. Ale jiný názor na fungování Evropské unie, jiný názor na Donalda Trumpa, no to jsou legitimní názory. A ty nelze prostě nějakým způsobem upozadovat. Co si myslím, že je důležité, a byl to i jeden zase z mých úkolů, budu mít za sebe, byla takzvaná demonetizace. Zdůrazňují třeba i ty články, které ze své povahy nejsou nějakými nahodilými texty, jak si někdo může myslet, ale jsou velmi cíleným nástrojem té hybridní války ve smyslu propagandy. Ale tam se ani Evropě jako celku vlastně nedaří domluvit se o ztransparentnění těch algoritmů právě u těchto velkých sítí jsou ty zprávy koncipovány, tak samozřejmě ty servery jsou placeny, pokud ne třeba nějakými sponzory mimo území České republiky, tak jsou placeny z prodeje reklamy. Dámy a pánové, ke svobodné diskuzi patří nejen možnost vyjádřit svůj názor, ale i alespoň trošku s úctou a už vůbec ne s nenávistí se chovat k názorovému oponentovi. Já jsem byl přinucen po zralé úvaze, a ta zralá úvaha trvala možná měsíc, zablokovat naprosto všechny s prominutím hovada, která se přišla vyzvracet pod všechna moje respektive naše videa. Lidé, kteří rozšiřují nenávist, nerespektují názory druhých lidí, říkají o nich, že by se měli z jejich republiky vystěhovat, že jsou to agenti Kremlu, že jsou to komunisti, kterým se stýská po zlatých časech, že jsou to Nemakačenka, Svině, dnes je v Čechách tohle, tohle slovo hodně oblíbené, když to říká člověk, který byl jmenován do funkce dozoru nad správností názorů. Vy víte, o koho se jedná. Tak tito lidé už tady nic nenapíší. Mě vůbec nevadí i jiné názory. Mě nevadí, když budete kritizovat, že jsem se přestěhoval do Ruska, když budete kritizovat eh, ruský stát, to co, to, co ruský stát dělá, ruské politiky, protože kritizovat můžeme úplně každého, můžeme kritizovat americké politiky, francouzské, české, izraelské, já nevím, argentinské. Tam je teď šílenec Milej, který, který mu to totálně hrabe a přesto se stal prezidentem. Můžeme kritizovat všechny, ale chovejme se s úctou a s respektem k lidem, kteří mají jiný názor. Nemlaťme je, neubíjejme je, nechtějme ničit jejich životy. Já si velmi rád poslechnu a přečtu všechny vaše názory, které nebudou souhlasit s mými. Ale když budete nadávat, když budete vyhazovat z republiky, když nám budete lézt do našeho soukromí, když se komukoliv budete hrabat v minulosti, když budete psát, že jste nás udali na policii za to, že máme jiný názor než vy, tak vás zablokuji. Já jsem nikdy neřekl, že žiju v ruském ráji a že je tady blahobyt. Naopak jsem mockrát říkal, že tady není všechno v pořádku, tak jako v každé jiné zemi. Kdyby tady bylo všechno OK, tak by nevznikaly nové zákony, tak by poslanci a prezident nechtěli pořád něco vylepšovat. Poslední vzkaz. Těm bláznům, kteří mě vidí, slyší, protože ty, které jsem zablokoval, mě neustále sledují a můžu říct, že přímo pro nás sledují, tak vy všechny, které, jste, které jsem zablokoval, už nikdy, nikdy, nikdy pod našimi videi nic nenapíšete, protože vy šíříte pouze zlo, nenávist. A neumíte pochopit, že existují lidé, kteří mají jiný pohled na svět než vy. A všem ostatním, kterých je vás většina, moc děkuju, že diskutujete slušně, pište jakékoliv názory, kritizujte ruský režim, kritizujte mě, kritizujte má videa, ale dělejte to, prosím, tak, aby všichni, kteří půjdou do diskuze pod naše videa, aby měli dobrý pocit z toho, že svobodně mohli vyjádřit své názory a že je nikdo neposílal žít v jiné zemi. Děkuji, že jste to pochopili a budu se i nadále těšit na vaše komentáře. Ze sankcemi zničeného prohradu korespondent Československé televize František Karel Ladislav. Československá televize. Vítejte v budoucnosti. Svět se mění a s ním i televizní noviny, ale hodnoty zůstávají. Vítejte v informační agentuře Československé televize. Děláme profesionální novinařinu.